Tak pojď. Jasnovidec. Patrik trpí nočními můrami. To musel být příšerný sen. Jo, taky byl. Zdá se mu o vraždách. Je to k tomu případu, co na něm pracujete. Ten chlap, co vraždí ženy. No, jaké máte informace? No, myslím, že jsem viděl vraha. Jsem telepat. Takže vy jste viděl nějakého muže vraždit ženu a nevíte, kde to bylo? Můžu vám dát popis toho muže. Jak je možné, že nevíte, kde to bylo? Děkujeme, že jste k nám zašel, pane Castello. Zůstaňte ve spojení, ano? Moment, nejsem přece blázen. Viděl jsem ho a viděl jsem taky oběť. Můžu vám ji popsat. Bylo jí něco přes 20, měla dlouhé, nazrzlé vlasy. Běloška, měla takové tetování, růže, nějaká růže tady na prsou. Žádná oběť neměla tetování. Možná, že ji právě zabil, nebo jste ji ještě nenašli. Možná byste měl odsud radši odejít, než vás vyhodím. Hm? Vidí budoucnost. Jediný, kdo věděl o tom tetování, byl Castello. Jo, možná, že to taky umí. He? Dík. Možná, že opravdu mohl vidět i něco jiného. Co, ve snu? Pamatuj se, Ricky. Něco viděl, fajn. Něco viděl, protože to udělal. Nikdo mu však nevěří. Zná opravdu vraha? Jasnovidec.